Zdravím lidi, zdravím. Takže dnes je sobota, večer, 27. dubna 2013, že jo? A dnešní vlog je o takový věci, protože jsme přijeli teďka jakože ze Španělska, z Itálie a z Francie a pochytili jsme tam takové známosti, tak tady máme červený víno. Jo, no. A ve Španělsku, v Itálii a ve Francii nám řekli, že do červeného vína se prej hází rajče. A prej to je tak, že se nalejvá a pořád se pije a tomu, komu to rajče spadne do hrníčku, tak do roka a do dne nebo do minuty zemře. Tak jdem na to. Tak to nalej, vole. Počkej, já ti to podám takhle. No, nalejvej. Co máš strach, ty vole, vyser se na to, vole, to naleju radši, vole. Jsi chromej, ty vole, nebo seš chrom, nebo vole, železo, nebo co postane, vole. Pusto, vole, křeč, vole. Google chrom. No piči. Jak to dopadá, když přijedete možná nalej, vole. Tak, díky, vole, a prosím, co nejvíc hlednutí a jo. Díky.